Ahoj, děti. Jsme na straně nadepsané 4, plný čtverec. Pokračujeme druhým cvičením, které otevírám a vy se díváte kam? Na no přece na zadání, které samostatně přečtete. Tak prosím, chvíli počkám. Slyšel jsem, že jste přečetli. Přečti, spočítej a napiš. Tak, co máte číst? No, číst. Spíš si pořádně prohlédnout tady ta znázornění, podle která vypočítáte a podle kterých napíšete tady nebo doplníte příklad. Tak pojďme se podívat tady na interaktivní cvičení a trošku si to natrénovat. Tak tady máme nějaké znázornění. Musíme nejdříve uvažovat, kolik koleček tady bylo na začátku neškrtnutých. Tři. Kdo přišel? Bez. Ten nám tady něco začal škrtat, takže sem dáme znaménko minus. Kolik to škrtnul ten bez? Jedno kolečko. Tři bez jedné. No a kolik to je? Dáme tam znaménko rovná se Tahle, ta dvě kolečka jsou neškrtnutá, což je výsledek. Tři bez jedné rovná se dvě. Dobře? Tak, jdeme pokračovat dál. Kolik koleček bylo na začátku? Čtyři. Kdo přišel? Bez. Kolik škrtnul? Dvě. Kolik neškrtnutých nám zůstalo? 2. 4 bez 2 rovná se 2. Tak teďka už diktujte. Ano, nejdříve tam byla dvě kolečka. Kdo přišel? Bez, dáváme tam znamenko minus. Kolik to škrtnul? A zbylo jedno. Tak. A úplně samostatně budu poslouchat. Čtyři? Ne. Aha, bez dvou rovná se jedna. A ještě jeden příklad. No, čtyři bez jedné. A teď, kolik nám toho tam zbylo? Nejdříve znamenko rovná se tři. Tak, vrátíme se sem vezmeme si ostře ořezanou tušku. Takže tři kolečka, tady byla na začátku, to tady máme. Přišel bez, takže znamenko minus, jedno škrtnul a zůstala nám tady dvě kolečka, tři bez jedné rovná se dvě. Tak. Čtyři, aha, jenom znamenko doplníme, takže přišel bez a bez tří a zůstalo nám tam, zůstalo nám to jedno kolečko, tak a tady tři a dopisujeme znamenko, které značí, že se něco bere bez dvou a rovná se jedna. Hele, já si myslím, že byste to mohli zvládnout, ten, tenhle ten sloupeček samostatně. Tak si na chvíličku přerušte video a za chvíli se sejdeme a porovnáme si řešení. diktujte 4 bez 1 rovná se 3, 4 bez 2 a zůstaly nám tam 2. A teď tady vlastně skoro celý příklad. 2 bez 1 rovná se 1. Tak. Takhle to mám já, tady řešení. Trošku to zmenšíme a porovnáme první sloupeček. Výborně. A teďka porovnáme druhý sloupeček. To nám stačí takhle, aby jsme. Po... Výborně. Tak, podařilo se. Tak já si myslím, že jsme se procvičili v zapisování příkladů na očítání podle znázornění.